Smí se mluvit o zločinech 50. let? Smí, ale bez uvádění jmen těch, kteří jsou pod nimi podepsáni. Takovou zkušenost udělala paní Vévodová z Valašského Meziříčí, která do místních novin v Bojkovicích popsala příběh svého otce. Redakční rada rozhodla, že vzpomínky otiskne, ale bez jmen komunistických funkcionářů, kteří se postarali o její rodinné neštěstí. Říká se tomu ošklivým jménem – cenzura. Více v reportáži Davida Macháčka. Dnešní komunisté o nějakých 50. letech nechtějí vůbec slyšet. To zkrátka bylo tak dávno, že se to už vůbec nemá připomínat. Ale naopak si myslím, že by se to připomínat mělo, protože to byly strašné a těžké křivdy a je správné, je-li to pravda, za kterou si stojím, vyslovit ta jména. Protože tím, alespoň po 60 letech, cítím jakési ulehčení té kalvárie, kterou jsem si s rodiči musela prožít. Rozsudek lidového soudu v Uherském Brodě ze dne 16. července 1958. Martin Stehlíček je uznán vinným trestným činem spekulace, jehož se dopustil tím, že od roku 1954 až do svého zatčení v dubnu 1958 skupoval různý materiál jako cement, drť, žulové desky a podobně na stavby pomníků a obrub kolem hrobů a takto získával pro sebe bezpracný příjem blíže přesně nezjištěný. Martin Stehlíček byl kamenosochař z Moravských Bojkovic. Protože po únoru 1948 odmítl odevzdat svou živnost komunálním službám, postavili ho komunisté před soud. Pro připomenutí 60. výročí vykonstruovaného procesu sepsala jeho dcera Zdenka Vévodová všechna fakta do článku pro zpravodaj města Bojkovice a uvedla v něm také jména tří hlavních aktérů, kteří měli na zatýkání a odsouzení jejich rodičů největší podíl. No, byla jsem trochu překvapena nad tím, že sice článek byl v plné verzi vytištěn, ale ta jména, která jsem tam uvedla, a to jsou jména Vincence Ondrůška, předsedy Národního výboru, ředitele komunálních služeb Buršíka a také ředitele školy Gece, který byl u Lidového soudu, soudcem z Lidu. Jo. Tato jména tam zkrátka byla vynechána. Zpravodaj má svoji redakční radu, která obdržela samozřejmě podkladový materiál, který obsahoval i ty tři jména a dlouho jsme přemýšleli, zda to teda personifikovat tak, jak to bylo uvedené v tom dokumentu. Ale jsou to dějiny. Jsou to dějiny, ale já si myslím, že ten zpravodaj asi není úplně to správné médium na to popisovat ty dějiny až do takovýchto, dejme tomu, podrobností, které můžou způsobit nějaké kontroverze. I přes vyškrtaná jména zůstávají v Bojkovicích další důkazy, které vykonstruovaný proces s kamenosochařem Stehlíčkem připomínají. Například velký státní znak, který opečovává jeho syn. A tu máte už právě toho lva, který je v Prakšicích na škole visí. Tento lev je tam. Ten další lev, který je u nás, tak ten jsem po mnoha letech pověsil, kdy komunisté chodili a říkali, to musíte sundat dolů. Jo? Až to není komunistický lev, on nemá hvězdu. A kdy jste si ho tady pověsil na stěnu? 28. října na 70. výročí republiky. V 10 hodin dopoledne. Jo? Roku 88. A za rok padl komunismus. Martin Stehlíček nebyl žádný aktivní bojovník proti komunistickému režimu. Nepohodlný byl pouze tím, že se v časech nucené kolektivizace a znárodňování živil sám svou prací a že jeho živnost prosperovala. Přišel do Bojkovic v roce 1931, kde si zřídil živnost kamenosochařskou. Později ji doplnil také službami pohřebními, které tady v Bojkovicích velmi chyběly.
ta rodina Balíčková. Já vidím, že to je otcova práce. Po celá 50. léta komunistina Martina Stehlíčka tlačili, aby skončil se svou živností a odevzdal ji komunálním službám. Tento opakovaně odmítal a tak byl v červenci 1958 společně se svou manželkou odsouzen. Na 5 let putoval do pankrácké věznice, jeho žena Marie s 2,5letým trestem skončila ve slovenských Železovcích. Toto jsou vzácné dopisy, které napsal otec z vězení. Píše tady mému mladšímu bratrovi, protože píšeš, že rád chodíš na hřiby, namaloval jsem ti nějakého houbaře, který má štěstí tak jako my, když jsme spolu chodili do tohoto hřibového ráje. Namaluj mě též nějaké ty hříbky, jak je z lesa přineseš. Těším se, že velice, že snad někdy zase spolu budeme chodit do lesa. Hříby. Maliny a jahody. Vždyť v lese je opravdu velice krásně. Zhruba za 1,5 měsíce jsme dostali zprávu z pankrácké věznice. 2 slova. Manžel zemřel. Takže můj otec Martin Stehlíček zemřel v pankrácké věznici 16. prosince 1959 ve věku 53 let. Pro ty Bojkovice to byl skutečně otřes pro lidi, protože Bojkovice pochopitelně jsou malé město, lidi se znali a znali ho jako slušného člověka a výborného odborníka, takže pro ně to skutečně byl velký zásah. Otec měl okýnko na rakvi. Vypadal velmi špatně. Vyhublý, skoro plíčný. Nesli jsme otce po těch dlouhých schodech ke kostelu. 22. prosince 1959. To je moje nejtěžší. Po pádu komunistického režimu byli Martin a Marie Stehlíčkovi nejvyšším soudem plně rehabilitováni a rozsudky i obvinění zrušeny jako nezákonné a vykonstruované. Ani jeden z nich se očištění svého jména nedožil. A hořkost cítí kvůli vyškrtaným jménům viníků ve vzpomínkovém článku i Zdenka Vévodová. Tolik záslužné práce udělat a nakonec v podstatě byl odsouzen nevinný člověk, který nic nespáchal, nikoho nepoškodil, daně platil, ale jenom proto, že se nepodřídil totalitě.